Ukaž, co děláš na mašinku. Ukaž, co děláš na mašinku, no. Hači. Ha, ha, ha. Mádíku, co to děláš? Bop. Makouši. Mádi, a ukaž, jak jsi veliká. Tak je Markétka veliká. A prosím, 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 prosím. Tak je veliká Markétka. To je super. Oděku, pošli pusinku. Pošli, tak je veliká. A pošleš pusinku? Pošli. Jasně. Tam jsi ty. Jasně. Tak je veliká. Pošli pusinku, nešaj na to. Pošli pusinku. Ne, pošli pusinku. Udělej. Pošli pusinku, nešaj tam. To by se táta zlobil. Ty by táta dělal. A baci. Baci. Plátáš se do zadečku.